kamarádi. Děkuji za pozvání organizátorům a promluvím zde za Národní demokracii, politickou stranu Národní demokracii, která nesouhlasí s pronikáním islámu do Evropy, nesouhlasí s myšlenkou multikulturalismu. Národní demokracie chce naopak čistý, etnicky čistý český stát. Z mnoha důvodů jsme se ale nechtěli ukázat na protimuslimských demonstracích pořádaných skupinou, která už zde byla zmíněna, islám včera nechceme. Svým způsobem jsme k tomu tématu mlčeli ve chvíli, kdy o něm všichni mluvili. Ale bylo to schválně a bylo tomu z několika důvodů. Nevěříme této skupině ve chvíli, kdy se k ní přidávají politici, kteří ve skutečnosti jindy konají proti zájmům českého národa. A kdy tato skupina dostává prostor v médiích hlavního proudu. To by pro nás mělo být vždy varováním, že vše je trochu jinak, než jak se zdá být. Islám v Evropě je problém a je to dokonce velký problém. A mne jako zakladatele serveru Eurabia.cz, který dlouhodobě upozorňoval na tuto problematiku, nikdo nemůže podezřívat z toho, že bych muslimům kdo ví jak fandil. Ale je tu mnoho dalších problémů, které s tímto tématem souvisejí a na to už se nikdo, a Islám včera nechceme speciálně, poukázat neodvažuje. A to také o něčem svědčí. Naopak protimuslimské hnutí Pegida v sousedním Německu má jasno. Je zároveň proti Merkelové, proti Evropské unii, proti NATO, proti sionismu, proti NVOO. Proti NVO. Proč Islám včera nechceme, omílá své fráze o islámu, ale nikdy nekritizuje systém, nekritizuje Evropskou unii, nekritizuje NATO, nekritizuje Židy, kteří za multikulturalismem stojí. Mně je bližší Pegida, než Islám včera nechceme. Za třetí mi vadí podpora Izraele, která zaznívá na demonstracích Islám včera nechceme, a také podpora od Židů, kteří na těchto demonstracích mluví. A to opět ukazuje na dvě věci, které souvisí s tím, co jsem výše naznačil. Celá záležitost je uměle Židy vyvolána. Teroristické útoky, které stály na začátku těch protestů, byly zinscenované. Bylo to další 11. září v evropském provedení. Byly to operace pod falešnou vlajkou a byly dílem izraelských tajných služeb a já jim nevěřím. Následné protesty proti islámu jsou vedeny prožidovskými nebo přímo židovskými organizacemi a aktivisty a Izrael je na nich veleben. Vše má sloužit jako podpora Izraelu. A protestů, kde je Izrael chválen, se účastnit nehodlá. A to i přesto, že jsem dříve pro izraelský byl, jak jistě mnozí víte a jak přiznávám. Ale prohlédl jsem a dnes se už k něčemu takovému propůjčit, na rozdíl od mnoha jiných politiků, nehodlám. Jsem proto rád, že tento protest není jenom protestem proti islámu, ale že je také protestem proti sionismu. Protože to je kořen problému. Jsou to Židé, sionisté, kteří svou agresivní politikou všude po světě rozeštvávají jednotlivé země a způsobují migrační vlny do Evropy. A jsou to Židé, kteří stáli historicky za vznikem protispolečenských ideologií, jako je právě multikulturalismus. Ten jim vyhovuje, protože Židé potřebují zničit silné a sebevědomé národy. Proto je jejich přáním naše národy naředit, narušit vlnami přistěhovalců z cizího prostředí a způsobit v těch národech chaos. Myslím, že když toto říkám, že neříkám nic nového a že mi rozumíte. Vadí mi, když se kritizuje islám, ale podobné hříchy talmudismu zůstávají nepovšimnuty. Vadí mi, když se Izrael velebí jako demokracie, ačkoliv je nejrasističtějším státem na světě. Podle mého přesvědčení by si měly české země uchovat svůj tradiční charakter a nepatří do nich ani mešity, ale ani synagogy. Nemohu se také nezmínit o rezoluci, a už o ní také byla řeč, kterou schválil Evropský parlament a která požaduje rozdělování imigrantů podle kvót do všech zemí Evropské unie, tedy nejen těch, které si sami svojí nerozvážnou politikou ten problém s přistěhovalci zavinili, ale i do těch, které jsou zatím tou přistěhovaleckou vlnou netknuty. Není to nic nového a překvapivého, tyto náznaky
a snahy se tu objevovaly už několik let, ale poslední dobou se o nich mluví mnohem otevřeněji a někteří politici odkrývají své karty a veřejně pro tyto návrhy hlasují. Problém je to totiž velký a globalisté mají naspěch s tím, jak ho vyřešit. Osobně si nemyslím, že by rezoluce něco způsobila, je to jen bezzubé prohlášení bezzubého Evropského parlamentu. Samotné vlády jednotlivých zemí nic takového ve svém vlastním zájmu schválit nemohou a na nic takového nepřistoupí. Ale je to důležitý mezník, kdy se někteří politici odkopali a hlasovali proti vlastnímu národu. Tyto zrádce bychom si měli pamatovat a až se chopíme moci, jejich provinění by nemělo zůstat bez trestu. Konečně se dostávám k třetímu tématu, které je pod titulem této manifestace a tím jsou politici Šabatová a Dienstbier. Těch škůdců v politice je samozřejmě více, ale tito jsou exemplárním příkladem toho rozkladného židovského elementu, o kterém jsem mluvil před chvílí. Je to především jejich nečeský původ, nemají s touto zemí nic společného, krom toho, že tu bydlí, který způsobuje, že jim je tato země ukradená, že jim na ní nezáleží a že ji chtějí co nejvíce poškodit. Raději proto volí vůrky, raději podporují procikánské spolky, přisáté na státní rozpočet, podporují perverzní pochody buzerantů, přihrávají si své lidskoprávní kšeftíky, které nejsou ničím jiným než biznisem, ve kterém se točí miliony mezi několika spřátelenými rodinami. Jsou to potomci novodobé šlechty chartistů, kteří tyto své funkce dostávají proto, aby kontrolovali a drželi pod krkem tento národ, aby našemu národu škodili a aby ho ničili. Hanba jim a hanba nám, že souhlasíme s tím, že tito lidé nás zastupují. Až budeme soudit nepřátelé tohoto národa, tyto politické zrůdy půjdou jako první. A z pracovního tábora už nevyjdou. Děkuji za pozornost.